Gabi. Takže čau, zdravím vás, jsem FKO261 a dneska vás vítám u po dlouhé době herního videa. A tady máme Roblox a konkrétně hra Squid Game. Vy co neznáte, vy co znáte teplo, tak samozřejmě víte. Pardon, díky Adame, ten seriál, tak už znáte. No a vypadá to, že když vstoupím sem, tak se připojím do hry. Je vidět, že ta hra je i v češtině. Tam máme příspěvky, koupit VIP, to jsou za Robuxy. A tady win leaderboard, to je v angličtině. A vypadá to, že za půl minuty začneme. Všichni máme zelený bundy, tak jako v tom seriálu. A vy to hráli PewDiePie a... No minulém PewDiePie určitě, neviděl jsem to video. Určitě se na to mrknu. Tak a jdeme do hry. No tak to je znám, tohle to bude hrát. Zelená, červená, zelená znamená může žít a červená jako musí stát. Toto je jedna z prvních her, červená, zelená. Bohužel se mi to nenačetlo, přijďte na druhou stranu a budete v bezpečí. Bohužel jsem... A tady leží. Úplně mrtvej. Můžu sledovat určitého hráče. Aj, telko. Oj, jako. Sice zvíte jenom se, ale... Je těžké vypočítat, kdy bude červená. A tamhle nějaký pilot to už dokázal. Dostal se na druhou stranu. Tady koukám. Jo, ty to je tak tady. Bohužel jsem tady sekl časovač. Krásný, sekla se mi tady ve finále. Na OBSku. Ano. Tak. A jdeme zpátky do hry. Tady se dělají. Musíte udělat určitý tvar. Netěžší jsou pítečníky. A důležité je, že vám nesmí prasnout. Pokud prasne, tak jste mrtví. Nebo nevím, co se s vám stane. Já se už nedostanu.
tady sleduji jednu typku. Vlastně... Možná se zkusím zresetovat a připojím se do nové hry. Jako tady nemůžu nic dělat. A zase se mi sekl časováč. Sekl se mi zase Wi-Fi. Bohužel. No a tohle bude minihr. Vlastně si tady buď můžeme vyspat, anebo můžeme... Hlavně musíte přežít. Dostanete baseballové pálky a můžete buď nebo je sám přežít tu noc, vyspat se do lůžová v uvozovce. Tak já jsem si tady projít. Jde do bitvy s baseballovou pálkou. Jdeme na další minihru. Přetahovaná by toho měla být. Tedy pokud u jedné strany bude nula, tak spadnou, zemřou a vypadnou ze hry. Poměrně nemá cash. Zemřel jsem hned jako první. Hned v první minihře. Mezitím co mě se zase sekl časováč. A někdo spadl. Jo, tohle budou ty tabulky skla. Jedna strana, jedna tabulka padá, jedna ne. Koukneme se tady, jedeme se do wavelength, tady, jak jsme mohli dělat, skákal přímo doprostřed. Aby byl na obou tabulkách najednou a umožnil, ale bohužel padá. A dej už ty David Aaron 0. Ale neskáče, místo toho padá. Dorota taky spadla. Tady Evie a...
13Y. Když tady musí skočit a je to naslepo, ale to, co mělo být, tak vypadá to, že všichni spadli. Jo, já si asi musím přepnout Spectate, tedy jestli to půjde. Já jsem tady úplně sám. Seriál známý z Netflixu. A jsem zpátky v lobby. Dostal jsem aspoň 20 dolarů za účast. Takže tady máme všechny možný postele. A tamhle se můžeme zase vrátit. Bohužel, jak já mám ten internet, tak tady všichni, no a mě to vypadlo a já vám ještě řekl, že pak jsou ještě hry na kuličky a tím bych tenhle trapný návrat ukončil. Děkuji, že jste se dívali a zatím na sedanou.